Nazdar Parto, já vás po delší době zdravím u Pokémonního videa. Teď jsem to lehoulince flákal, protože všichni aktuálně otvírají nejnovější edici Astral Radiance. Ta mě zatím úplně neoslovila, takže já si raději čekám na tu letní edici Pokémon GO, která bude úplně bombová, těším se na to, padají tam velké rakety. Ukazoval jsem to v minulém videu, tak se na to případně můžete mrknout. Každopádně se mě aktuálně do ruky dostala tohle, jmenuje se to Knockout Collection. No a nechci vás o to ochudit, tak si to otevřeme spolu. No a co nás tady čeká, co nás nemine? Tady v té Knockout Collection, krásně zabalený, máme třikrát foilovou kartu, kde máme Boltunda, Icecube a Galarian Seafreshda. Dva boostery, netuším jaký, nekoukal jsem, nespoileroval jsem si to. No a jednu metalickou coinu. Krásně zabaleno, až je to škoda rozbalovat, ale my jsme tady od toho, abychom to pořádně načali a jukli se, jestli máme štěstí. Tak jdeme na to. Tak, už se od toho začínáme dostávat. Hezky zabaleno. A kojina, krásná práce, ještě nemáme, výborně. Tak a tady slíbený promokarty, metaly, jo, třikrát foil, jasný. Tak to otevřem rovnou, jaký pak copak, jestli se do toho tady dostaneme. 20 minutes later. OK, nemám na to nervy, vzal jsem si tady ty meganůžky a jdeme pokračovat. Tak, no, lepší. Jaký pak patlání se s tím, že ano. Tak, slíbený Boltund. Slíbený Icecube, ten je krásnej. A slíbený Galarian Seafetched. Kodisko. Někdo z vás si může vzít. Tak a jdeme dál. A slíbený dva boostery. Chilling Rain a Fusion Strike. OK, přiznám se, to nejsou úplně nejlepší edice. Na ně rozhodně nemám štěstí. Ale třeba dneska to bude trošku jiný. A třeba se nás to štěstí usměje. Tak čím začneme? Třeba Fusionem. Začneme Fusionem. Budem stříhat? Já nebudem. Tentokrát to dáme takhle krásně. Naše meganůžky použijeme zase někdy příště. Tak, kodisko pro vás. Vemte si, jukněte a jedeme na to. Raz, dva, tři, čtyři, bum. A jdeme na to. Energy, Trainer Cook, hned mám hladíka. Mikargo, hot, je mi z toho teplo. Tohle jsou Pokémoni, který prostě, no nic, jdeme dál. Krásný Shinx. To by šlo. Tohle mi moc nic neříká. Grabin, budiš. Manky, krásný, miluju v první 150. Já jsem starý pazdrát, takže potřebuju tady ty z první 150, takže ten půjde do sbírky. Super. A Reversor Minum. Pěkný. A co nás čeká? Dobře, nic. Non-holo Zeraora. OK. Fusion Strike pokračuje ve svý režii a nepadly nám žádný rakety. Nevadí, jdeme dál. Jdeme dál. Máme tady Chilling Rain, který si u mě vede velice podobně. Velice podobně právě jako Fusion Strike, takže zatím velká bída. Uvidíme. Když už na to video koukáte, tak by to chtělo, jak tam něco pěknýho padne, že jo? Uvidíme, uvidíme. Každopádně na to, jak se to hezky tvářilo, tak jsem myslel, že tam budou lepší rakety než tady ty dva boostery, ale to jsem si taky mohl přečíst, že ano. No nevadí. Kodisko pro vás. A jdeme dál. Raz, dva, tři, čtyři, prásk ho tam. A jedem. Fire Energy. Trainer Flannery.
Toho se ani nepřečtu. Jdeme dál. Další trainer? Venipede. Budiš. Snore. Galarian Slowpoke. Toho už máme tak stokrát. Grobbler. Nic. Nic. O, krásná Beedrill. Opět 150, takže mé mladý své srdce je potěšeno. Budiš, děkuji. A na konci. Dobře. Holo, Zarud, toho už taky máme. No, to není úplně nejlepší, co se dá dělat. No, takže nejnovější Knockout Collection úplně dvakrát nepotěšila. Samozřejmě pro ty, co chtějí a jdou na jistotu pro Boltunda, Ice Cube a Galarian Sifejda, tak super, do sbírky dobrá věc, případně hezká kojina. Nám tam vlastně padly akorát Zarud, Minun a Beedrill. Ale jinak žádný rakety, takže za mě lehká bída, ale uvidíme, třeba příště to bude lepší. Každopádně, jestli se vám tady to video líbilo, nebo jestli máte lepší zkušenosti s Knockout Collection, napište mi to do komentářů, to mě zajímalo, jestli máte nějaký lepší rakety z toho. No a my se nejspíše uvidíme u Pokémon videa, až u edice Pokémon GO. Tak zatím ahoj.